Tak jo, čauky. Vás, vítám teda v novém roce teda. Ten rok jsem poprvé. Mám tady první nálezek. Tak se na ně podíváme teda. Vykopaný, že... Máme ho tady. A je to zduté. Je to také zajímavé. Kdyby to bylo o nějaké holy, nebo nějaká klika, asi od okna, nebo něčeho. Nevím, jak to nahraju, že to vypadá zajímavě aspoň. No, to bude asi nějaká klika, kurník. Ale od čeho? Asi od okna, podle mě. Tak nic, no. Tak půjdeme dál. Takže máme tu další signálek, opět vykopaný, tak na něj juknem teda. Máme ho tady. Dlouhá rér, 1897. Většinou nacházím ty dvojky než ty jedničky, no. Nevím proč. Ale je to tak. Ale je pěkný. Zachovalej. Tak jo. Tak jdem dál. Takže máme tu další signálek. Nechtěl jsem ho nahrávat, ale nahraju ho. Už se stmívá, tak jsem si musel rozmávat světlo na mobilu, abyste to viděli aspoň trošku. Tak se na to podíváme teda. Nevím, jestli to bude vidět. Kubíček. Obyčejný. Ulomenej tady. A obyčejný bez ničeho. Tak jo, tak půjdem dál a uvidíme. Co napadne ještě. Tak máme tu další signálek. Měsíček už nám vylízá. No, a normálně nebudete mi věřit, ale normálně jsem našel 4 lístek. Normálně fakt 4 lístek jsem našel. Teď jsem našel 4 lístek. Tak se na ně podíváme. Jako ovšem ne, ovšem že ne. Teď, ale z kovu 4 lístek. Jakový 4 lístek pěkný. Já doufám, že to je 4 lístek. Ale asi jo. On má takové ty... Jak nějaký lístek. On má nějaký kovo 4 lístek. No ten si nechám. Už nám přinese štěstí, uvidíme. Tak jo, tak jdem dál. Takže jo, takže máme tu další signálek. Tak se na ně podíváme teda. Vykopaný, že? Máme ho tam. Přiblížíme. Zaostříme. Nezaostříme. Zaostří. Vezmu do ruky. No, máme tu blombičku. OG nebo 0G. Druhá strana. No. Teď nevím, no, co tam je napsané. To první písmeno. To druhé A, R, O, S. Tak jo, tak půjdeme dál. Tak jo, máme tu další signálek. Měsíček už pěkně svítí teda. Nám posvítí aspoň na tu cestu trošku. Ale asi ne, to je tma jak prdeli tady. Tak, podíváme se na ten nález. Je tu micička teda. Tak jukneme na ňu.
padesátník. Padesátníček náš. Tak, druhá strana. To nevidím, jde má spodek. Jo, takhle. A je tam 1921. Takže... Padesátník. Roček. Vidíte ho tam? 1921. Tak jo, tak půjdeme dál. Tak jo. Máme tu další signálek. A bude asi poslední podle mě. Nebo už je tma docela velká, už máme jako nějak půl sedmé večer. Tak se jde podíváte na les. Jako fakt nevím, co to je, vykopal jsem to. Ale vůbec netuším, co to může být. No. Máme to tady. Já se úplně myslím, že to je nějaká aligátor, nějaká hlava. Tak vypadá. Ale tady to je duté. Asi to bude takhle. Zaostří to. Jo, to je to zaostří. Myslím, že to aligátorová hlava. Prostě krokodýla, no. No ale není, no. Nevím, co to může být. Pro to ale zajímavé, ano. No a předtím jsem ještě našel kule, obyčejné. Kde to je? Obyčejné kule. Do muškety staré. No. Asi to bude poslední. Teď se jdu dolů, kopeček a bude konečná. Tak jo, tak zatím. Takže já vás zdravím. Včera jsem byl na hledačce, že? Jak byla ta noc. To moc nalézím nebylo, tak jsem to přesunul na druhý den. Tak ještě dneska pohledáme a pak to sestříháme nějak a dáme to na to na internet. A teď se podíváme, mám tady první nález, je to micička. Tak se na ně podíváme teda. Jukne na to. Je to dvacetník, no. Bacoš, 20 halírů. A i s plotem. Rok to nepřečtem. Tak uvidíme, co tam dneska padne. Takže. Máme taková lesní cesta, tak uvoz. Projdem to takhle dolů. Tam je louka, tak možná půjdu na tu louku ještě. A nebo tady vezmu ten lesík. No, uvidíme, no. Tak jo, tak zatím. Takže jo, máme tu další signálek. Máme tu zase mincičku. Tam takhle je ten úbos. Takhle, tady jsem šel, tak. Tam je ta louka. A tu mincičku máme. A tady je. A ten. Zaostří. Já ostříla. Jedno krejcárek. 1858. Nevím, jestli to bude Ačkový nebo Bčkový, nevím. Druhá strana. No, teď jsme tady takhle. Zaostříš? Lesíku. Máme takhle návrh, nějak to projdem. Ten lesík a půjdem na louku a uvidíme, co všechno ještě dneska najdem. Tak jo, tak zatím teda. Takže jo, máme tady další signálek. Vykopaný. Máme ho tam. Byl tady, tady takhle. Takže, co to máme teda. A sem. Zaostříme a je to ani z ní.
A je tam taky knoflíček, no. Rozbitej. Tak uvidíme. Tak jo. No. Tak jdem dál. Tak, další signálek. Vykopaný. A normálně je to rolnička. A normálně je celá. Normálně je celá. Tak se na ně podíváme teda. Máme ju tady. Rolnička. A úplně celá. Ale bohužel nej tam ta kula vevnitř, aby to cinkalo. A ty moje pěkná. Tady je trošku prasklá. A to asi... Ale nemají celku. Celá rolnička, moje první celá. To mě potěšilo, no. No, tak jo, tak uvidíme, co padne ještě teda. Ale tohle se mi líbí teda. Tak jo, tak zatím. Takže jo, máme tu, ne, to není signálek, ale je to nápis teda, což mě zaujalo, říkám, tak ho nahraju, je na kameni, napsaný nějaký nápis. A je pěkný docela, tak ho natočíme a uvidíme. A co musím udělat, jo, je tam, jo, danej. Jo, 1877 od nějakého pána asi. Kdyby si to někdo přečetl, nebo tak, tak mi to napište do komentáře, co to znamená. Že já vůbec jako nevím, nebudu ještě to, možná to bude německý, možná nevím, ruský, co já vím. Taký pěkný nápisek. A ještě tady se pokoušel asi na druhé straně a jí něco napsat. Taký spíčák. A M je M. Na vrchu je TZ, možná. Tady se pokoušel udělat Včko asi. A myslím, že to je pěkný nález, jako od nějakého člověka, který to tady napíše, který tady šutr leží asi pěkně dlouho. Zajímavý, tak kdyby to někdo přeložil, napište mi to do komentáře, já si to rád přečtu, co to znamená. U nás to můžu aj vygooglovat, že? Ale uvidíme, no. Tak jo, tak zatím. Tak jo, tak další signálek vykopaný. Taky drobotinka, ale natočíme to. Máme ho tam, hozený. Položený. Je to taková přeska, nevím, jak to, no, no, už je zlomená, nevím, jestli jsem to udělal teď já, nebo jsem to jen zohl. S tím zapínáním ještě. A je to křehké, no, hodně tenučké. Tak uvidíme, co bude dál, no. Tak jo, tak zatím. Takže jo, máme tu další signálek. Jen se to jako řvalo to, že to bylo hned na povrchu. Tak jsem to jen botou jako setřel to listí. A je to mince, určitě to bude mincička. To není uknem. A my ho tam ještě. Je zahrabaná. Toto bude krejcarek. Určitě jo. Já si myslím, že jo. Dobrá, vypadá to jako nějaký perlajs. Bude dvouhalér, ne? Zostří to? Bude mě asi nějaký, nebo je to krejcár nebo dvouhalér? Potřeme to a uvidíme. No, i když to je mrtvé, asi už. Je to jednohaler. Jednokrejcarek.
Tady je jednička, tam je roček. 1881 asi. Jsem si jistý. Tak kloníme to trošku. 1881, jo. A na vrchu jednička, jo. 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 Musíme si to vzít na čo úhlu. Jednička určitě. A ten rok, no. Tak jo, tak půjdeme dál. Takže máme tu další signálek a je to zase mincička. Tam jak má to ohrabané, to jsem ohrabal tou nohou teda, jen to listí. Tam byl ten krycarek na povrchu a hned tady další máme, tam je. A je to zase mincička, ale je to zase úplně jináč století. A je to náš prvorepublikový, no, zaostří. Pojďme, zaostří. Už tam bylo desetník. Desetník. Takže dobré, no, nějakých 100 let od sebe. A bylo to. Já tady. No, myslím, že dobrý, ne? Tak jo, uvidíme, co najdeme dál. Tak jo, zatím. Takže jo, máme tu další signálek. Vykopaný, ale vůbec nevím, co to je. Možná to bude... Nevím, uvidíme, podíváme se na to. Je to tady, ale ne. To je ornamenty na okraji. Jo, takové. Prostě z hodinek si myslím, že to bude, nebo něco. Fakt nevím, ty bohu. Kdybyste někdo věděl, napište. Jo? Dobře. Tak jo, tak jdem dál. Takže jo, máme tu další signálek. No a myslím, že to je Stříbrňáček, ale vůbec nevím, který to je. Možná to bude římský nějaký podle mě asi, protože tam nějaký týpek má oštěp a je na koni. Ale jako není to důkladně vyčištěné, nechci to čistit jako takhle doma, to když tak vyčistíme. Uvidíme, pojď juknem, je tady hozený. Jo. By to chtělo to zaostřit, že? Vidíte ho s tím oštěpem? Vůbec nevím, co to může být. Jo, je to stříbro. Ale... Já nevím, já to musím doma vyčistit, to je... Tady to drhnul nebudu, to fakt ne. Uvidíme, no, co to bude, co z toho vyleze. Až to doma vyčistíme. 1871? Ne, to je blbost, ne. Zostří to? Počkej to. Je. Nějaký roček tam bude, stopro. Kurva, spadlo to. Aj. A je to tenučké, takže musíme opatrně na to, no. Takže uvidíme, co z toho vyleze, no. Nevím, jak to. No, tak nic, no. Nebudeme na tom špekulovat. Tak jo, tak u dalšího nálezu. Takže opět další signálek. Dívejte. Tady v tímhle byl ten stříbrňáček a rup, tady u stromu. Už tam leží aji. Je to další mincička, jsem myslel, že to bude druhý stříbrňáček, ale prdlajs. Máme ho tady. Vidíme si ho do ručičky. Co to máme, lidičky, co to máme? Já vím, co to je, že? To musí zaostřit. Je tam dvojka. A druhá strana, to už bude jisté. To už budete vidět, co to je. 1896.
A je to dvoufiler. Dvoufiler. ...1896, pěkný teda. Takže tady byl, zaostří. Tam byl v té Ďurešce, šup, šup, šup. A tam byl ten stříbrňáček. Tak jo, tak u něco pádne dál, tak jdem dál. Takže jo, máme tu další signálek. Byl ne na povrchu, jen botou, ale je to hliník. A tak mi to zaujalo, to musím, ale nebude to asi nic moc. Máme to tam. Tady jo. Takový no, jestli to bylo nějaké Ačko asi podle mě. Vlomené. A tady takové. To bylo někde na lepere, 100%. Bylo Ačko, no, 100%. Vyrážené. No a ještě jsem našel na bunici jednu. Ale to jsem nechtěl nahrávat, že? Takže zatím takhle. Bylo tady. Zastří to. Tam byla ta nábojnice. Tam byl ten dvoufiler. A na vrchu byl ten stříbrňáček, no. A tady vlastně byl tady to, ten hliník, to Ačko nalepené, nebo kde to bylo. Tak uvidíme, no, co bude dál, no. Tak jo, tak zatím. Takže jo, máme tu další signálek. Vykopaný. Je to knoflíček. Tak se na ně podíváme. Máme ho tady. Já ho vezmu do ruky. Je to ten s těma čtyřma ďurámka. Na druhé straně nějaké nápisky. No, není to nic moc, ale a točil jsem to aspoň. Máme půl třetí. Máme sobotu dneska, no. Do čtyř a půjdeme domů, no. Tak jo, tak zatím. Tak jo, máme tu další signálek. No, se to hledám nic. Tak, vykopaný. Máme ho tam. Je to knoflíček. A máme to znovu knoflíček. Klasika, že? Zostří. Knoflík. A druhá strana. Už je ta. Takže. Takhle. Tak jo, tak jdem dál. Takže máme tu poslední signálek, teda. Za dnešek je to mistička, ale už je ta. Tak na ně podíváme se. Už by to možná i chtělo světlo. Ale to ještě natočíme. Bude nějaký krejcárek asi. Podle mě. Hodně tenučkej už. Už asi už nepřečtem to, možná ty ornamenty už uvidíme akorát. Lavička. Tak jo. Tak se mějte teda. A teda, ať vám to pípá, ten heroček a... Tak jo. Tak jo, tak čauky. Takže jo, ještě mám nahraju toho stříbrňáka. Je to trojka. 1771 Bčko. Ale vůbec nevím, který to je. Jak jsem říkal, že to je to nějaká orlice asi nebo něco. A druhá strana se podíváme ještě. A panovnička. Tak jo, to jsem to očistil, že doma, tak. Tak doufám, že se vám to video bude líbit, aspoň trošku. A napište mi, jaký to je stříbrňák. Já jsem se na něj koukal, dával jsem aj ten roček.
1781, Bčko, trojka. A teď nevím. No, tak mi to napište do komentáře, jo? Díky. Tak jo, tak se mějte. Čauky.